Tak já vždycky, když jsem dal facky na ulici, můžu si koupit, co chci, ale zavřu se do místnosti, která místnost je 2x2. Game plan. Smrt zabít. Jaký je tvůj názor na box bez rukavic? Super. Celý život se člověk mlátí bez rukavic venku. Takže jsi jako nakloněný k tomu, chceš, aby to bylo víc propagovaný? Určitě, jo. Co bys poradil Liborovi, který za chvilku přijde, do zápasu bez rukavic? Co bych mu poradil? Ať to vezme prostě srdcem, prostě jako venku, na ulici musí trefit. Jo, a nebát se toho. Že, jaký bys stanul game plan? Game plan. Smrt zabití. Zápasíš dlouho a měl jsi jakoby četnost zranění. Změnily se tréninky třeba řekněme po 40 nějak v regeneraci a podobně? No určitě se změnily tréninky, jsou pro mě víc náročný. Jo, a si myslím, že makám víc, než když jsem makal předtím. Takže jsi schopný regenerovat i po té 40? Jo, určitě, bude. Určitě. Nestárnoucí věk. Co je tvůj nejoblíbenější boxerský drill? A naopak, který nejvíc nesnášíš? Nesnáším takový ty úhyby jako do stran nohama a tohle. Já mám rád prostě jít furt dopředu, jo, to tlačit před sebe. Jo, a můj nejoblíbenější je takový ten pravý i levý hák, takový, když se povedá zvedák. Takže háky, zvedáky, no, prostě granáty. Takový tajsnovky, no, ty se mi líbí nejvíc. A co děláš? Máš nějakou pravidelnou rutinu, kterou děláš, aby zůstal v tak dobré kondici? To nemám žádnou, prostě jenom disciplínu. To je prostě asi to nejvíc. Máš žádný, že bys dával ledový sprchy? Ne, nic. Prostě tělo se musí s tím poradit samo. Ale stravu dodržuješ, ne? No, jakdy, no, ale miluju jídlo, jako kety, asi, jako to se nedá. Já jsem třeba teďko měsíc netrénoval a za ten měsíc jsem přibral 10 kilo. Jo, ale... Jak vypadá třeba tvůj běžný jídelníček? 6 vajíček, jo, dám si k tomu asi 3-4 chleby, jo, a vypiju litr toho džusu nějakýho, jo, ale jinak jako klasicky jim a tak 6x, 7x denně, možná i víckrát. Takovýhle porce? No ne, takovýhle, ale jako furt něco ujídám, furt si něco kupuju, jo, žádný sladkosti, ale furt něco jim, no, furt něco jim. A vlastně ty teďka po posledním zápase se Zátorským, což byl velký risk, sám si říkal, že spousta těžkých vah by to nikdy jako neudýchala a že si v podstatě mohlo jenom ztratit a nemohlo si získat, jaký byly ohlasy lidí po zápase. Jo, úplně tak, jak jsem předpokládal, jako ohlasy byly úplně to, co jsem si říkal od začátku, že kdybych vyhrál, tak je to úplně stejný, jako když jsem prohrál. Nic se nestalo, vůbec nic, takže je to úplně stejný. V MMA máš skvělou bilanci, 8-2. Ano. A poslední zápas je v roce 2020. Přemýšlíš ještě nějakým zápasem v MMA? Určitě, jako na Fight Night Challenge mám určitě 2 zápasy v MMA. Fight Night Challenge plánuje MMA, jo? Ano. A mám tam 2 zápasy s nima podepsaný, tak s Atilou to jednáme, už se tomu chýlilo. Jo, jsem chtěl Kimbala, jo, ale Atila mi furt zkazuje, že Kimbal je takový nevyspytatelný, že prostě mu zaplatí letenky a on nepřijede. Jo. Takže můj jako největší je si to dát s Kimbalem, no. No, ale teďko mi přišla dobrá nabídka, tak vysílám do vesmíru, jo, kdyby to klaplo, je to tenhle ten měsíc, když by to klaplo, tak by to bylo úplně nejvíc. Nějaký velký jméno? Ano. Který zápas hodnotíš ve své kariéře jako ten nejtěžší? Všechny jsou nejtěžší. Každý zápas je jiný a všechny zápasy jsou těžký. Takže to je... A nikdo to moc neví, ale v roce 2018 měl zápas s Lukášem Brzeckým, který ho s málem ukončil ve druhém kole. A když se podíváš zpětně, jsi typ zápasníka, který dobře snáší prohry, nebo se z nich jako hroutíš? Ne, nehroutím se z prohry, to je prostě sport a vždycky jeden vyhraje, jeden prohraje a prostě když ten sport dělám, tak ho dělám proto, že ho mám rád a ne proto, že se z toho budu hroutit. Spíš se z toho hroutí fanoušci, jo, než já, protože ty mě mají rádi i nerádi,
jo, tak chtějí, aby jsem vyhrával, ale vždycky to nejde, na každého chlap je chlap. Vlastně mnohokrát se stalo, že jsi před zápasem zranil nějakou nešťastnou náhodou. Naposledy se stalo u Octagon 24, když jsi měl zápasit se Štefanem Vojčákem. Lidi psali, že se dokážeš zranit i u bazénu, v Karlose a podobně. Jak reaguješ na hejtry, na lidi, kteří ti kvůli tomuhle jako kritizovali? Tak je správný, že hejtujou lidi, a protože z těch hejtů si člověk něco veme, něco neveme, ale jako zranění, to se stává. Tak to je tam někde napsaný, že to takhle musí být a tak to je. Takže když to bylo nějak asi třikrát, co si odstoupil kvůli zranění, a těch hejt komentářů bylo v té době jakoby extrémně hodně, tak se z toho nehroutil? Ne. A já jsem sice mohl i do toho zápasu jako naskočit i zraněný, ale proč bych to dělal, když by jsem nemohl s tou nohou nic udělat. Jo, při prvním nějakým tlaku bych se mi ta noha vohla a prostě by vyhrál Vojčák a já si myslím, že by ho to ani netěšilo, takovýhle zápas. Takže. Velká kritika teďka přišla vlastně na Karlose, který skončil v nemocnici. Bavili jste se o tom, co v té nemocnici už? Viděli jste se spolu od té doby? Od té doby, co se vystoupil z nemocnice, tak jsem ho neviděl, ale jako hlasujem si normálně na WhatsAppu pořád. Jo, prostě on má stejný názor na všechno jako já. Jsme si dost podobný těma názorama. Prostě mi řekl, víš, jak to máš ty a jak to mám já a víš, že to chceme oba dva takhle, jak to je. A prostě jdeme do všeho, prostě, ať je to jakkoliv. A jestli ho někdo hejtuje, tak ať ho hejtuje, ale přece jenom ho chtějí furt vidět. Ať je to jakkoliv. Jak vidíš a hodnotíš zápas Vemola versus Kince? A tam je to, teďkon je to, Kince se hodně posunul, jo. Carlos trošku zabrzdil, ale jak máme Carlos se všichni, prostě ta jeho vůle jít dopředu a prostě vůle vyhrát je obrovská. A Kincel jako technicky je na tom skvěle, je komplexní zápasník, jak postojí na zemi, jo, tak umí veškeré věci, které prostě se on za tu dobu naučil od té prohry, jako je určitě skvělý klub. Teďka před chvíli říkal, že když se zvrátil z nucené dovolené, tak jsem měl 148 kilo. 152 jsem měl a pak jsem trošku schodil. Takže to šlo pomalu. Jak se dá fungovat jako s takovouhle váhou? Nedá se fungovat, prostě chrápeš, všechno tě bolí a jsi hrozně těžký a tam jenom cvičil. Jo, jet separáty, protože tam normální jídlo není, tam je to samý separát. Jo, tam ti vysypou z pytle jakože maso, to se rozteče po celý plotně, samá krev, drápy v oči a peří. Jo, a to ti jako udělají si z toho řízky, karbanátky a takový, takže. A ty jsi byl takhle na dovolené jednou? Jednou. Na 3 roky? 3 roky. A jak to vnímáš teďka zpětně? Jako byl to posun ve tvém životě? Tak určitě, když si člověk jako to vnímá, tak mu to něco dá. Jo, zamyslí se nad sebou a určitě se posune trošku dopředu a chová se jinak těm lidem, chová se jinak okolí a víc si váží své rodiny. Za co jsi tam byl? Za rvačku, jo. A jako si myslím, že soudce udělal chybu, že mi tam poslal. Ale na jednu stranu chápu to. Ty jsi dělal jako na dveřích nebo něco? Ne. To jsem člověku vypůjčil peníze a on se mi vysmíhal do huby, že mi je nedal. Takže jsi přišel, vyřešil situaci. To vyřešil jsem to po svým a on tě nahlásil. Tak, přesně no. Tak. Ty už v té době měl, ty už v té době měl 2 děti? Ano, ano. 3 jsem měl. 3. Jak jsi to vnímal jako skrz ty děti? A právě to je to nejhorší, že to tě nejvíc zasáhne a oni to moc dobře věděli, jo, že rodina je na prvním místě a to tě nejvíc zasáhne vždycky. Jo, to je, protože jsem nastoupil před Vánocemi, jo, asi týden před Vánoci, takže tě to zasáhne hodně hluboko. Jak jste se mohli vídat? Jednou měsíčně. A bylo to hrozně daleko, jo, bylo to za Varama ještě a manželka byly návštěvy, byly od 7. A když za mnou přijela, tak takhle stáli 4 policajti se psema, jo, a ty přijdou za tebou malí děti a ty psi tam jako začnou vrčet, tak jako je to nepříjemný určitě. A posunulo tě to psychicky hodně daleko, tady tahle ta zkušenost? Určitě nic není horšího než tato kvůli těm dětem a té rodině, ta psychika prostě a válčit tam s těma lidma, jo, a budovat si tam zase tu svoji jako image, tu svoji jako takovou tu dominanci, aby tě tam lidi trošku vnímali, to je prostě, jedeš od začátku. A dokázal jsi to? Dokázal jsem to. To je tím, že jsi jako velký kus chlapa? Nevím, jako já si myslím, že
mám v sobě zabudovanou takovou tu autoritu, jo, když se na někoho podívám, takže asi ví, že by mohl být zle a že mě radši bude poslouchat. 152 kilo. Tak, to jsem neměl jako, ale postupem, jak jsem tam začal cvičit, jíst a začal jsem si budovat, tak to bylo postupem, ale od začátku věděli, že jsem tam nastoupil a začali to lidi vnímat tam. A chtěl jsi to těm dětem potom ty 3 roky vlastně, co jsem chyběl, chtěl jsem to nějak jako vrátit? Tak oni vědí, já jsem se, i když jsem byl tam, jo, protože Basa je největší obchod, jo, kdo to dokáže, tak tam dokáže i obchodovat, tak já jsem tam nosil i tam odsaď i peníze hotový, keše. Jo, takže jsem dokázal jsem tam vybudovat jako hodně velký jméno si a když jsem mě přestěhovali, asi, já jsem byl poprvé trestaný a stěhovali mě po 4 kriminálech, takže je vidět, že jsem si tam prostě něco vybudoval a nechal jsem tam nějakou stopu. A takže ty jsi dokázal vlastně živit rodinu i přesto, že jsi byl zavřen? Ano. Dá se jako nějak blíž specifikovat, jak jste tohle, jaký biznis tam vybudoval? Já se bych to nechal tak, jak to je. Určitě je to největší obchodní centrum, jako co se týče na obchod, je Pasa. Takže myslíš, že jsi jako vydělal víc peněz, když jsi byl tam, než když jsi byl to tam? Možnosti jsou tam obrovský, ale musíš dělat opatrně věci, když chceš jít domů, jo, nesmíš to nějak hrotit, protože měl jsem jenom 3 roky a nemá cenu to nějak hrotit, aby se ti to potom nějak přehouplo a mohl tam zůstat díl, to asi nechtěl. A oni tě nepouštěli dřív, ty jsi měl 3 roky si dostal a 3 roky si zase dělal. 3 roky jsem tam zůstal, no. Okay. Já jsem byl za trest tak daleko od rodiny. Takhle mi to řekl soudce, že jsem tam byl za trest. Ne. Takže nechápu to. A takový to ještě ten pocit vlastně říkají lidi, že nejhorší je to, jak tam přijedeš ten první den. Teďka víš, že máš před sebou ty 3 roky a teďka ještě na tebe dolehne vlastně ta atmosféra toho hnusného prostředí vězeňského. Dokážeš vzpomenout vlastně, jak jsi to vnímal? Častokrát se lidi spáchají i sebevraždu. Když nastoupí to, jaký jsi měl pocit ty, když jsi tam takhle přišel? Teď jak jsi odpověděl, ty jsi to všechno řekl za mě. Protože to, co jsi teď řekl, je jako kdyby jsi tam byl. No. Jako určitě jako víš asi, o čem mluvíš. Je to prostě strašně na psychiku, tam přijdeš, jo, jdeš po schodech, ty jsou obrovský, zavřou tě do místnosti, která místnost je 2x2 a tam sedíš třeba 6 hodin, sám, čekáš, co se bude dít, jdeš doktorovi, oblíknou tě a jdeš na celu. Třeba za 7 hodin, co tam nastoupíš. A jaký pocit jsi tam prožíval? Špatný, jo. Neusneš, nic prostě. Já jsem tam třeba měsíc byl na jedné celé sám, nikam jsem nechodil, v jedné místnosti. Záchod tam byl takový, že když zavřeš prase, takhle zavřeš malý dvířka a takhle na ně koukáš, kdo tam je s tebou a strašný. Takže nemáš to soukromí, nic prostě. Všechno ti vzali. Všechno ti tu chvíli, nemáš nic, nejsi nikdo, jenom vždycky tě znají, jenom pod nějakým číslem. Ještě najdu pod číslem, nějak nejsi nikdo. Změnilo ti to, tato zkušenost? Určitě, jak říkal jsem už to na začátku, že ti to trošku posune dopředu a začneš si víc vážit lidí, rodiny a všeho okolo a ty svobody, jako určitě je to nejvíc. Já jsem myslel, jestli ti to změnilo i skrz to, že najednou víš, že ta svoboda je strašně jakoby víš, že to je tenký prostě najednou. Je to tenký, ano, je to tenký pro každýho, ale někdo se tam vrací neustále, protože neumí žít venku. Jo, takže ať je člověk jakýkoliv, když neumí žít venku, nebude umět žít vevnitř, nebude umět žít v žádném státě, nikde. Jo, takže člověk musí umět žít. Od té doby, když máš jakýkoliv problém, tak hádám, že už to řešíš tak, jak jsi to řešil dřív, protože víš, co tě může čekat. Teďka, kdyby ti někdo dlužil peníze, jak se to dá vyřešit? Tak lidi mi dluží peníze neustále, ale už to neřeším takhle, už to mám svý plány a jak to udělat dřív. Jo, už to neřeším takhle. Už to prostě mám i papírově, už to nepůjčuju takhle, jak jsem to půjčoval na dobrý slovo a přišel kluk, půjč mi prachy, tak jsem mu půjčil. Já už to takhle nedělám. Ok, super. Půjčujeme se dál. Jaký je tvůj nejhorší zážitek z tréninku nebo z zápasu? Nejhorší zážitek je trénink s Carlosem. Protože Carlos je, když je jako trenér, tak je hrozně přísný a to, co dělají trenéři jemu, on to chce udělat tobě. A to je nejvíc. To je. Kolik zazuješ do zápasu obvykle? A z jakou váhu nastupuješ? Tak schazuju minimálně 10 kilo do 120, to je fakt jako nejvíc. A z váhu 119, 118. A když jsem nastupoval s Brzeckým, tak jsem byl lehce po nemoci. Jo, tak jsem rok marodil. Jo, a byl to můj první zápas na XFN-ku.
a tam jsem ho chtěl opravdu ukončit a měl jsem tam jenom málo, jsem měl 114 kg asi, jo, takže tou váhou, ale fyzicky jsem se cítil dobře, ale strašně chyb jsem tam udělal, jinak jsem ho mohl porazit. Jsi spíš člověk, co se potřebuje před zápasem uklidnit, nebo potřebuješ nahecovat spíš? Ani nahecovat nic, já nepotřebuji, já potřebuji být sám prostě a dát si ručník přes hlavu a jako usnout si a takový ten relax, nic víc nepotřebuji. A co bys chtěl, aby o tebe lidi věděli? Co, aby o mě věděli? Uh-huh. Že tady jsem? A že jsem tu pro ně. Jsi tady na té scéně prostě? Tak, tak. Co bys chtěl dělat, kdybys nebyl zápasník? Tak já mám svoji firmu už několik let, tak já, když nebudu zápasit, budu se věnovat tomu, co dělám pořád. Jo, starat se o rodinu, o firmu, jo, a starat se o lidi, kteří chtějí trénovat, takže asi furt stejně. Kde bereš čas, že chceš schopný řídit firmu, starat se o rodinu, dozvolíš si trénovat dvoufázově? Čas je náš nepřítel, ale když kdo chce, tak ten čas si najde. Uh-huh. Spíš hodně? Nebo to máš? Málo. Málo, no. Spím tak 7 hodin, možná 6 někdy, jako nebaví mě spát. Nechápu někoho. Je nějaký pravidlo, který ti ve MMA nevyhovuje a chtěl bys změnit? Ne. S kým nejzajímavějším si kdy trénoval nebo zápasil? Tak já si myslím, že těch zápasů mám spoustu. Jo, na Sherdoku jich mám 10, ale jinak jich mám asi 16 nebo 17. A jak jsem řekl, každý zápas jiný a je tvrdý, jo, a čím zkušenější borec, tím ti to rozdá víc, ale já si myslím, že já mám taky ten respekt před těma bojovníkama. U nás na scéně jich je dost těch bojovníků, ale málo který má takový respekt, jak to mám já před nima, když se na mě podívají. Jo. A nejhorší je asi trénink s Carlosem, jak říkám. Jaký je tvůj vztah k alkoholu? Žádnej. Nepiju vůbec. Ani na večírky? Ne, nic. Prostě nikdy, jo, si to... No, tak někdy jsem to zkusil určitě, ale není to můj šálek, já jako vůbec ho nevyhledávám, nepotřebuju ho k životu. Nic, a když ho někdo pije, tak jako nemůžu se s ním bavit. Uh-huh. Takže mluví samý kraviny, takže... Takže jsi schopný se bavit prostě i bez alkoholu a děláš. Tak. Super. Jakou knihu si naposledy četl? Asi jenom v base jsem si přečet nějaký ty... když mi ta manželka poslala ty krimi zprávy, takový ty já nevím, co tam, ty noviny a jo, ale nejsem takový ten čtenář. Kdyby jsi mohl vybrat jakoukoliv osobu, aby byla živá i mrtvá, kohokoliv, s kým bys šel na večeři? Tak je to asi moje manželka a moje máma s tátou. Jaký účet na Instagramu nejčastěji sleduješ? Bez všechny. Asi všechny, jako, když se na to podívám, tak jako, když jsou tam nějaký ty příběhy, tak se na to koukám. Jo, někdy mě to baví, ale někdy jsou to úplně kraviny, jako je to úplně nuda někdy, ale co tam ty lidi jako dokážou dát, ale jako, já si myslím, že ten svět by měl být o srandě a lidi by se měli respektovat a bavit se. Kdybys měl složit nejlepšího zápasníka, od koho by měl postoj, od koho by měl wrestling, od koho by měl zem? Tak nejlepší zápasníka, to asi bych chtěl já od něho tyhle ty zkušenosti, je to John Jones. John Jones? Jo, od něho bych chtěl jako ty největší zkušenosti a on je komplexní, takže jinýho asi ne, no. A ještě Velázquez je takový tvrdák, no. Sememe, ale jako co se týče boxu, je tam asi jediný největší borec, jsou asi dva, je to Muhammad Ali a Mike Tyson. A jinak nikdo. Jaký máš vztah k penězům? Jsi člověk, co je schopný jakoby šetřit? Nebo jsi spíš takový, že prostě co vyděláš, utratíš a znova? Jsem šetřivý, no. Jako můžu si koupit, co chci, ale jako i houska se mi zdá drahá, když stojí o 2 koruny víc, nechápu to, proč to mám takhle, ale spíš myslím na tu rodinu, aby ta rodina si to koupila. Jo, já radši to dám jim, jo, já mám třeba peněžence, mám třeba 20 tisíc, tak je vyndám, dám je manželce, jo, a ona se mi zeptá, kolik tam má nechat, já říkám, nech mi tam 100 mi stačí. Jo, nejsem takový náročný, že bych potřeboval peníze, nepotřebuji peníze. Takže schopný prostě, co vyděláš, tak si ano. Spoříš. Ano, spíš spořím pro tu rodinu, ne pro sebe, ale pro tu rodinu. Jo, aby ta rodina se měla vždycky líp, než jsem se měl já. Super.
Teďka čeká zápas s Bendou z Pevackované. Jak ten zápas vznikl? Tak vzniklo to tak. Oni mi sami volali, sami mi to nabídli, protože jsme jednou měli na Bez masky, jsme měli rozhovor a tam jsme se o těch fackách bavili a z ničeho nic to vzniklo, že to ty majitele začal zajímat, jo, protože já zajímám asi každýho, jo, protože ta těžká váha, ta zajímá si myslím každýho, tak je to zajímalo a takže mi to nabídli, s kým bych chtěl jít, že jeden je tam Ukrajina a já říkám, no to mě nezajímá, zajímá mě spíš ten Benda, s tím bych to chtěl. Tak to bylo. A nemrzí ti, že to není velmi? Nemrzí, já jsem pro každý sport, který se prostě dá dělat, nemrzí mě to. Jako MMA jsem si užil, jo, a můžu ho dělat vždycky. Jo, zápasy jsou a nabízejí se mi, jo, takže si myslím, že mi bude za 2 roky 50, takže si myslím, že to, že mám úspěch. A vlastně dojete spoustu mladých kluků, a, kteří by chtěli být třeba dobří jak ty, nebo i lepší než ty, a, co bys jim poradil? Ať jsou lepší než já. A jenom to chce tu velkou disciplínu a motivaci. Když to bude dělat jenom kvůli penězům, že tam bude vidět, že je zbohatné, tak to nikdy nedocílí. Jenom to chce, prostě chce tu disciplínu a jít si za tím. Jardy Kotlára jsme se ptali, jestli se bude připravovat s tebou na další zápas. Říkal, že má v plánu tě kontaktovat na trénink ještě. Kontaktoval tě už? Já nevím, který to je Jarda Kotlár. Tam jsou dva. Kotlár Security. Jo, tenhle ten. Ale to je... Ale já mu fandím, jo, ať se to dělat podle svýho, ale já nemám čas na dělání blbosti. Uh-huh. Jo, já jsem ho měl na tréninku a já mu řekl, hele, ty prohraješ, protože nemáš disciplínu. Uh-huh. Jo, takže tak, jak jsem řekl, tak to bylo. On neumí vůbec nic a prostě ten kluk by, když chce zápasy a chce si udělat nějakou kariéru, tak by, jak jsem říkal, musí mít disciplínu a musí si zatím jít. Jo, on vidí jenom jeden cíl, jo, a jak já říkám vždycky, žádný cíle nejsou, jsou jenom cesty. Jo, a když budu odbočovat z cesty, no, tak tam nikdy nedojdu. A jaký cíl vidí? Myslíš, že vidí jako jenom peníze, nebo? Ne, vidí jenom to, že se bude zviditelňovat a že mu z toho bude přinášet nějaké peníze. Ale jak rychle věc zletne, tak rychle spadne. Takže ty jsi poznal, že nemá disciplínu, protože prostě na tom tréninku nechtěl s tou makat. Tak ano. Nechtěl makat, jo, nutil jsem ho do toho, prostě ukazoval jsem mu nějaké věci na zemi, v wrestling jsem mu ukazoval, nic z toho neumí a hlavně nevydržel, nemá vůli a nemá dech na to, aby to prostě dělal. Neumí ten kluk, neumí běhat, ale měl by prostě začít prostě na sobě pracovat, když chce. Myslíš si, že kluky jako... Romy nebo cigány, to už jedno, jak to nazveme, to daleko víc jako motivuje, když někdo z komunity dokáže vyhrávat? Ano, určitě to motivuje, ale jak říkám, prostě cigáni nemají disciplínu. A ani bílí nemají, jo, je to tak, bílí mají 70 a cigáni mají 20%. Jo, málo který cigán má takovou disciplínu, jak má třeba Sivák. Jo, že opravdu maká denně, to prostě dře. Jo, mně bude 50 a já dokážu taky makat, třeba do té přípravy dám maximum, trénuji dvakrát, jo, i třikrát, ale i když se mi nechce, tak jdu prostě, ale to oni nemají. A ty jsi říkal, že to budou vždycky 4x těžší kluci, než jako bílí, z jakého důvodu si myslíš? Tak když se podíváš do jakéhokoliv gymu, kamkoliv přijdeš, kde ten gym má trošku úroveň, kolik je tam cigánů? Já si myslím, že tam bude tak maximálně 0. Jo, a když jsem do jakéhokoliv přišel, kde má trošku úroveň ten gym, jo, tak jsem tam byl sám. A ty těžké váze, když se tam jdeš s těma prát, sice jsem se prát uměl, ale neuměl jsem to tak jako oni a vždycky jsem šel domů, zlomený nos, jo, zlomený prsty. Jo, a to tím, že se na mě jako školili. Jo, a potom, když už jsem se dostal na tu úroveň jako oni, a pak když už jsem je přesahoval, tak jsem jim to vracel. Ale myslíš, že to má jako častorasový podtext? Ano. Jo, protože každý si řekne, čím víc cigánů tam bude, tím tam nepůjde bílej. Jo, a oni si řeknou, ty trenéři, když se nepůjde bílej, bude tady víc černých, jo, tak mi to nebude přinášet peníze. Jo. Ale ty vidíš, ale takhle to je prostě, to je realita. Jo, ten bílej mu přinese peníze a černý, ty jsou na podpoře,
Jo, a těch peněz moc nemají. Jo, ten přijde na trénink jednou, pak za 14 dní zase. A to on nepotřebuje, on potřebuje pravidelnost, ten trenér. Pravidelně dostává příjem. A když tam nebude chodit bílej, no tak ten příjem nebude mít. Takže podle tebe má Jarda Kutlár daleko větší vliv na ty mladý kluky, než si sám myslí? Ano. Ano. A je k tomu nezodpovědný? Nezodpovědný, je nezodpovědný, 100%. A člověk je, ať je jakýkoliv, tak i když se na oko zdá, že se změnil, tak se nezměnil, protože charakter člověka nevyměníš. To není krabička, kterou vysuneš a nasuneš domů. To prostě ti zůstává v tobě. Takže jakoby tvůj pohled na něj je spíš negativní? Ano. Ať je to jakkoliv, ať mě má rád nebo ne, já to říkám tak, jak to je, já to říkám každému, i Diego, jak jde teď zápasy s Bendou, já tak jsem mu to řekl taky, jako, měl by se na to vysrat. Takže já nevím, má 170 kilo, co tam chci dělat. On se, když se rozeběhne, tak Benda mu uteče. Počká si na to, že nebude mít dech, a pak mu dá jednu a je konec. Takže jsi tomu jako takový realista. Ano, oni nejsou realisti, jak to jste řekl přesně, že jste úplně vystihnul z toho, že jsem realista a tak, jak to je, tak to vidím prostě. Já to jsem zkušený, tak vím to, jak to dopadne. Mě dostat překvapilo, že vnímáš nějaký jako rasový podtext na těch trénincích. Já jsem mě přijde, že to dřív vnímal taky, že prostě jsi tak tmavší. Tak ale vidíš, tak vidíš. Dřív, ale víš, že teďka už mi přijde, že možná i v Praze, že to je trošku jiný, že mám takový pocit, že prostě je to vyrovnaný. Ale tak oni, ale řeší to. Když přijdeš sem, jsme tady v Lanajimu, když tady bude 30 cigánů a ty jako sám bílej přijdeš na trénink, tak se podíváš, zatrénuješ si, ale v příště nepřijdeš. Takže se toho budeš mít z toho respekt, jako, protože ještě nejsme tak na tom, aby jsme mohli žít úplně na 100% spolu všichni. Aby jsme mohli prostě komunikovat úplně 100% jako s bílým, to prostě se toho budeš bát. Já jsem teda taky jako tmavší, takže já jsem byl taky vždycky vnímaný trošku jinak, ale přijde mi, že třeba jako cigáni jsou vždycky strašně talentovaní. Oni dají pár tréninků a jsou strašně dobří, ale nevydrží většinou. Tak, není ta disciplína. Takže bys poradil mladým klukům prostě buďte disciplinovaní, trénujte. A nebo se na to vysrat. Jasný. Takže extrém, prostě buď trénovat naplno, anebo se na to vysrat. Ano, ano, přesně tak. Takže koho zklame? Zklame sebe, zklame tu rodinu okolo sebe a hlavně koho. Do něj dává nejvíc času, nejvíc úsilí je trenér. Jo, takže on z tebe dělá hvězdu, jo, a ty mu to potom nevrátíš, že se na to vysereš? To je špatně. A jaký je tvůj názor na Clash of the Stars? Dobré, jako lidi mají rádi bizary, mají rádi srandu. Jo, a mě to baví, ta sranda, a jako překvapuje mě to, že Lesy, jako bych to do něj nikdy neřekl, že dokáže vybudovat takovou srandu a dokáže dávat takový bojovníky, který jsou to, já nevím, jak bych to řekl, tiktokeři nebo co to je, jo, tak je to baví a je spoustu takových mladých lidí, jako ty lidi se fakt baví. Já nevím, jestli jsi tam byl. Nebyl asi ještě, nebyl. Poprvé, jako určitě jako jsou to zážitky, ty lidi, je, strašně mě překvapil, když nastupoval Koleso, já jsem si myslel, že nastupuje Gregor, jo, to bylo fakt jako, bylo to uchylný, prostě tohle, ty holky a tohle, a je tam spoustu mladých holek, krásných, jo, jo, a úplně vystylovaný a úplně to chtějí vidět a úplně se baví u toho a srandu a tohle, zabijí ho a frit, ty jsem si z toho dělal srandu, je to fakt jako super, mě to baví, baví mě to. A přišla ti nabídka od nich? Určitě, jako, proto jsem tam byl s tím Bendou, jako, proto jsem tam vlez. Jako, to nebylo jako země, to nebylo jako ne, že to bylo domluvený, Benda to nevěděl. Aha. Ale majitelé, jo, Poláci, mi to sami řekli, že to chtějí ten zápas, jo, že ho chtějí, abych já tam šel. Jinak by mě tam přece nepustili, jo, když jsem musel vidět, že mi ty dveře sami otevřeli. Jo, takže jsem tam šel, já jsem i, nechtěl jsem Bendovi nadávat, jo, mohl jsem jako tam vyvolat jako velký agres, velkou agresi, ale to jsem nechtěl, prostě já jsem se držel zkrátka, protože já by mi to přeplo a mohl bych tam prostě v té kleci něco začít dělat a to jsem nechtěl a mohl bych tam něco udělat, to jsem taky nechtěl, tak jsem ho nechal být, ať se vypovídá. Ale přijde mi docela, jako ty jsi teda reagoval hodně klidně a jsi takový jako vyklidněný člověk už. Nebral se trošku jako zradu, když ti řekli, hele, běž tam a nakonec vlastně to z tebe, víš, to, jako udělali z tebe v podstatě jako blbce. Chápu to, ale chápu to ze strany Bendy. Benda říká, že je furt amatér, ale amatér zápasí v chráničích, jo, má velký rukavice, jo,
Takže jak to je teda? Já nechápu ty pravidla teda. Podle mě pravidla jsou takový velký rukavice, kraničená nohy, to je amatérský zápas. Uh-huh. Jo, a amatérský zápas takhle nevypadá. Ale já chápu, že se ze mě posral, uh-huh. jo, že měl respekt, tak není v zápase, není pohoda. Musí se ještě hodně učit. Tak uvidíme na těch fackách, no. jak to ustojí, třeba mě trefí a spadnu a třeba trefím já, jo, a spadne. A jak se na to trénuje? Trénuješ na to nějak? No, tak já netrénuju na to, já prostě mám v těch rukách, mám takovou rychlost, jo, mám v té ruce sílu a budu mlátit tou rukou, kterou mám natrénovanou. Jo, sice mám v ní několikrát zlomeniny, ale jako tím větší zlomeniny, tím větší tvrdost té ruce. Kolik máš do kurku? Až. No, ty velice, docela fazoura, vole. Jo, takže. Ale neskoušel jsi mi dostal žádnou facku ještě. Tak já vždycky, když jsem dal facky na ulici, jo, tak to byl otřes mozku, zlomená brada. Jo, jednomu si myslím, že i to oko se trošku možná vysunulo ven. Jo, praskly bubinky a když jsem dělal vyhazovače, tak jsem rozdával spíš ty facky. Uh-huh. Jo, takže. A, takže počítáš s tím, že bys mohli prostě vypnout? No, určitě, já s tím počítám, ale. Jo? 100%. Tam bude o to, kdo bude začínat, ne? Asi. To mi je jedno, ať začne. Ahoj. Ať začne kdokoliv. A no. Máš nějaký životní moto, kterým se řídíš? Ani ne, prostě. Prostě jsem šťastný, že se ráno probudím, můžu otevřít oči a můžu vidět zase to světlo. Takže musíš dělat ti radost maličkosti. Ano, maličkosti, přesně tak. Ty odpovídáš za mě, ty jsi prostě zkušený frajer. Díky, Alexi, super. Já,